Vítejte u dnešního videa. Představte si, že máte třeba alergii na vodu, nebo neustálou potřebu jíst písek, železo, nebo třeba kamení. Ačkoliv se to může zdát opravdu dost bizarní, toto jsou opravdové choroby, nebo lépe řečeno psychické poruchy či syndromy, které mohou postihnout každého z nás. I když pravděpodobnost získání těchto poruch je velmi, velmi nízká. V dnešním videu se tedy podíváme na ty nejpodivnější psychické i fyzické poruchy, o kterých možná ani nevíte, že existují. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 10. místo. Cotardův syndrom. Cotardův syndrom je vzácná duševní porucha, při níž se postižený domnívá, že mu chybí nějaký tělesný orgán, případně více orgánů, nebo že je dokonce mrtvý. Syndrom byl pojmenován po pařížském neurologovi Cotardovi, který jej jako první popsal na případu své pacientky. Ta byla přesvědčena, že jí chybí všechny tělesné orgány. Tvrdila, že proto nepotřebuje jíst, že je navěky prokletá a že nemůže zemřít přirozenou smrtí. Moderní případ Cotardova syndromu pak popsali lékaři v roce 1996. Šlo o pacienta, který při motocyklové nehodě utrpěl poranění mozku. Poté, co se vrátil z nemocnice, odcestoval s matkou do Jižní Afriky. Tam získal přesvědčení, že je mrtvý a že se dostal do pekla. Lékaři usoudili, že šlo o jev navozený vysokými teplotami, které tam v té době panovaly. Ale pacient lékařům stále tvrdil, že zemřel na otravu krve, na AIDS nebo na žlutou zimnici. 9. místo. Boantrofie. Duševní porucha boantrofie u člověka způsobuje, že se začne domnívat, že není lidskou bytostí, ale turem, krávou nebo jiným druhem dobytka a začne se podle toho chovat. Zřejmě nejznámější osobou trpící touto psychickou chorobou byl novobabylonský král Nebukadnesar II., který podle starého zákona přišel o zdravý rozum, 7 let žil jako divoké zvíře a během té doby kromě jiného měl požírat trávu jako vůl. S výjimečnými případy boantrofie je možné se setkat i dnes. A kromě sebeidentifikace s různými druhy dobytka však existují i další poruchy podobného typu, jako například likantrofie, kdy si dotyčný myslí, že je vlk. A pokud si vzpomínáte, zhruba před rokem jsem pro vás dělal video o dětech vychovávaných divokými zvířaty, které si něco jako boantrofii postupně také vypěstovaly. 8. místo. Syndrom cizí ruky. Syndrom cizí ruky je poměrně vzácné neurologické onemocnění, které se projevuje ztrátou kontroly nad vlastní rukou. Ta se pohybuje a manipuluje s věcmi zcela proti pacientově vůli a zjednodušeně řečeno si dělá, co se jí zachce. Postižený jedinec tak musí její hybnost zastavit jedině svojí zdravou rukou. Hrůzu nahánějící představou je ale skutečnost, že narušená ruka se může v některých případech chovat vůči svému majiteli i agresivně. Může ho štípat, škrábat nebo mlátit. Dokonce se údajně objevil extrémní případ, kdy se nebožáka jeho vlastní ruka pokusila uškrdit. Agrese pak může být teoreticky směřována i proti ostatním, takže neovladatelná ruka může případně i zabíjet. Nemoc popsal německý neurolog Kurt Goldstein v roce 1908 a ani po více než celém století neexistuje žádný lék, který by syndrom cizí ruky zastavil. Existují pouze prostředky na utlumení projevů této nemoci. 7. místo. Pajka syndrom. Pajka syndrom je vzácnou poruchou, která se vyznačuje nutkáním pojídat železo, hlínu, kamení, křídu, sklo, chlupy, dřevo, papír nebo třeba písek. Zkrátka takové věci, do kterých byste se běžně nejspíše asi nezakousli. Toto chování je často pozorováno zejména u dětí, osob s duševními poruchami jako například autismem, nebo u žen, zejména těhotných. Aby se však jednalo o pajka syndrom, musí pojídání nejedlých materiálů a předmětů trvat déle než 1 měsíc a dotyčný člověk musí dosahovat věku, v němž jsou podobné projevy považovány za nevhodné z hlediska vývoje.
6. místo – syndrom nestárnutí. V roce 1993 se narodil Brooke Greenberg, který trpěl touto nemocí – syndromem nestárnutí. Když zemřel v roce 2013, bylo mu 20 let, ale stále vypadal jako batole. Tato choroba zatím postihla jen 6 lidí po celém světě a nikdo doposud neví, co tento syndrom způsobuje a jak ho vyléčit. 5. místo – syndrom vlastního pivovaru. Muž jménem Nick Hess vstává každé ráno s tím, že je opilý a chce se mu zvracet. Toto ojedinělé onemocnění způsobuje, že z jídla, které Nick přes den sní, se díky kvasinkám v trávícím traktu stane přes noc alkohol, který putuje do krevního oběhu a následně Nicka opije. Ten se pak ráno probouzí, jako by celou noc proseděl v hospodě. A když už konečně vystřízlivý, další ráno to má hned na novo. 4. místo – alergie na vodu. Možná to zní směšně, ale tato nemoc opravdu existuje. Člověk tedy může být alergický i na látku, kterou v životě nevyhnutelně potřebuje, tedy vodu. Lidé trpící touto chorobou se při styku s vodou nepříjemně osypou. A nezáleží na tom, zda je voda mořská, destilovaná, teplá či studená. V nejvážnějších případech mají pacienti příznaky i při pláči, nebo pokud se spotí. Reakce ve formě vyrážek po celém těle jsou bolestivé a někdy trvají celé hodiny. Naštěstí touto chorobou trpí pouze jeden člověk z 230 milionů. 3. místo – syndrom Alenky v říši divů. Syndrom Alenky v říši divů získal pojmenování podle názvu světoznámého románu amerického spisovatele Louise Carrolla a poruchu pak poprvé popsal psychiatr John Todd v roce 1955. Jedná se o neurologický stav, během něhož je do značné míry u postiženého člověka ovlivněno jeho vnímání vnějšího světa. U pacientů trpící tímto onemocněním může docházet k projevům mikropsie, což je zrakové vnímání okolních předmětů ve zmenšených rozměrech, než jaké ve skutečnosti jsou. Naopak se pak objevuje také makropsie, tedy zrakové vnímání okolních předmětů ve zvětšených rozměrech. Syndrom Alenky v říši divů se často vyskytuje ve spojitosti s nádorem na mozku, intenzivními migrénami, ale trpět jim mohou také uživatelé psychotropních látek typu LSD. Zpravidla se vyskytuje u dětí, ale také u dospělých jedinců v rozmezí mezi 20 až 30 lety. 2. místo – jednostranný svět. Toto onemocnění má mnoho názvů. Nejčastěji se ovšem používá hemispaciální neglect a jedná se o neuropsychologický stav, při kterém je poškozena jedna mozková hemisféra, a to tak moc, že úplně ignoruje vše, co se ve světě děje. Kdybyste tedy nechali muže s tímto onemocněním nakreslit kruh, nakreslil by vám jenom půlku. A stejně tak pouze na půl vnímá i okolní svět. Tento zvláštní syndrom je nejčastějším důsledkem nějakého zranění a jeho léčba je bohužel velmi pomalá. 1. místo – Münchhausenův syndrom. Jde o syndrom, při němž si člověk úplně vymýšlí, simuluje, úmyslně si zhoršuje chorobu nebo si sám způsobí schválně zranění, a to často v takové míře, že může být hospitalizován. Cílem je získat péči a pozornost lékaře a ošetřujícího personálu. Tento syndrom byl pojmenován podle německého barona von Münchhausena, který byl proslulý fantastickými vymyšlenými historkami o svých cestách. V roce 1951 Richard Asper použil tento termín k označení lidí, kteří cestovali z nemocnice do nemocnice s tím, že si vymýšleli neexistující nemoci. Situace jde ovšem mnohdy tak daleko, že se dožadují radikálního operativního zákroku. 3. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.